Zdarec lidí, mé jméno je Chachar John a chci vás přivítat u sledování dalšího dílu ze hry SnowRunner na mém kanále, kde to hraju bez modu, bez DLCček. Úplně od začátku momentálně se nacházím v lokaci Michigan, USA a konkrétně teďkom ve Smithvillské hrázi. No a já jsem tady za kamerou už udělal nějaké zakázky, které nebyly zas až tak zajímavé. Chtěl ukázat mapu světa, jinak jsem se byl podívat už i do lokace ostrov Drummond a ostrovní jezero. Jo, zjistil jsem, že jsou ty oblasti dost náročné na terén. Jo, řekněme, tady tohle ostrovní jezero je sama bažina, samé bláto. Projel jsem to tady se svým pick-upem, Chevroletem, ale většině mi docházela nafta. Musel jsem za sebou tahat přívěsný vozík s cisternou. Ten vozík jsem nechal někde tady a jel jsem se vrátit zpátky sem, ale ten vozík jsem zde nechal, aby v případě, že tady pojedu zase někdy, ať tady mám nějaký zdroj nafty, protože jsem tady na této lokaci nenašel žádnou pumpu, žádné místo, kde by se dalo natankovat a tady k těmhle těm dvěma věžím jsem se ještě nedostal, hlavně kvůli té nafty, no a hlavně kvůli toho terénu. Tady se strašně špatně projíždí, horko těžko jsem se dostal tady k té věži, no a ještě mě čeká objevit tady tohle a tohle, ale to si nechám na jindy. Jinak ještě jsem byl tady v téhleté lokaci, ostrov Drummond, no a tady je zase problém v tom, že tady nejsou ještě dokončené cesty, respektive musím udělat zakázky na dokončení cest. Tady někde pumpa je, tady někde, když jsem měl, tak tu byla někde šipka, že pumpa je někde, asi pravděpodobně někde tady, ale tu se nedá projet, jo, tady se nedá projet, tady je třeba dokončit most. A jiná cesta sem, možná tady se dá přebrodit, ale to jsem s osobákem neriskoval. No a jak jsem to tady prohlížel, tu lokaci, tak samozřejmě, že jsem objevil nějaké vylepšení, nějaké nové zakázky. No ale prostě co se nestalo, no to co bylo nevyhnutelné, a to je, že mi tady u mého pick-upu došla nafta, tak jsem to tady zapíchnul u brodu. A teď mě čeká nějaká vyprošťovací akce, ale tu si udělám někdy za kamerou, protože teď mě čeká větší vyprošťovací akce a to je, že jsem tady z bažiny vytáhnul nákladák International Transstar 4070, která byla někde tady zapadla, já už jsem ji svým vyprošťovacím trakem dotáhl někde sem, ale už mi docházela nafta. Tak jsem se musel vrátit domů a jel jsem, co tady je, přívěs bočnice, to jsem objevil před chvílí, bo jsem tady dělal nějakou zakázku, no a musel jsem se vrátit do garáže, upravit svůj trak, protože v té konfiguraci, v jaké byl, tak to nebyl schopný vytáhnout, takže jsem ho trošku upravil, hned vám to ukážu, co tam je nového. A dotáhl jsem sem, nebo dojel jsem zde a i tady tímhletím mým Fleetstarem, kterého vám taky ukážu, protože ten má taky novou úpravu. Je trošku poladěný, potuněný, našel jsem nové updaty, nové součástky, povýšil jsem na vyšší úroveň, takže jsem mohl koupit ty nejlepší pneumatiky, které k tomu traku jsou. Dokonce můžu mít na nich i řetězy, ale ty řetězy mají výhodu pouze na ledu a sněhu, co jsem se díval, tak tady do bláta žádnou výhodu nedávají. Jinak jsem tady dotáhnul ten nákladěk ze servisní nástavbu, protože v ní je nafta a ten můj vyprošťovací trak žere naftu jak tank. Jo, vidíte, tady je ten můj vyprošťovací trak. Vidíte, že jsem na něj namontoval jiné pneumatiky, takové mi připomínají trošku vejtřaskové pneumatiky, vzadu dvojmontážky. Připadá mi to na těchto pneumatikách stabilnější, jo, tak moc se to nekinklá, nepřevrací, takže jo, super, jako jede to v terénu úplně parádně. Vzal jsem taky servisní nástavbu, protože chci ten nákladák nejprv trošku opravit, aby se lépe tahal, takže teďkom tady dojedu k tomu nákladáku, dám Včko opravit
Válníková nástavba, cíl civilní ANG, to ne, musím to přepnout na International Transstar, F-ko opravit. Aha, tak mi ty opravárenské body stačily na kompletní opravu, se tak dívám, i když, počkej, ho to neopravilo, je rozbitý jak svině. Dostal kola a vše to ukazuje na, ne, jo, na všech, na 100%. Aha, takže to musíme dotáhnout do dílny a tam se to asi všechno nějak vyklepe a pospravuje. Jo, ta kabína vypadá jako v hrozném stavu. Jinak ten náklad, já který vyprošťuju, tak pravděpodobně ho prodám, protože je to silniční a já tady silniční trak nepotřebuju, spíš potřebuju nějaký těžký terénní. Tak, ale co teďkom udělám? Zapřáhnu ho za navíják. Tak, dáme ho tak sem. Zkusím ho nastartovat. A jo? Ne, došlo palivo, takže já ho nedotankuju, protože... Ale mohl bych ho dotankovat takhle. Dotankovat International Transstar, OK, civilní ANG. Ne, ale to musím prohodit, jenomže zdroj, jo, zdroj nejde změnit. Já to musím udělat jinak, asi ne. Zdroj nejde totiž změnit, jedině, že bych to prohodil... Takhle, jo. F-ko, tak hodím mu tam 50 litrů. Tak, teď ho zkusím nastartovat. A zkusíme to vytáhnout. No, což bude trošku oříšek, protože tady je bažina jak svině. Už to byl problém ho dostat sem, jo. Ale docela to šlo, já se divím, že teďkom mi to nejde. Protože předtím jsem ho tahal úplně v pohodě, tak zkusím bez něj povět a zkusím ho spíš navíjákem a přitáhnout. Já vím, že můžu klidně do toho vyproštěného nákladňáku nastoupit a kliknout přes Včko, že ho chci teleportovat do garáže a mám to vyřešené. Vím, že to já dělat nechci. Tak, jinak tady k tomu traku jsem dal lepší navíják, jo, nějaký prodloužený terénní nebo něco takového, takže dosáhne dál, takže na to vyprošťování je to lepší. Vidíte, že už ho krásně přitahuju blíž. Počeká mě docela dlouhý odtah, jo, musím ho dotáhnout sem, kde ho chci připojit tady za toho Fleetstara, protože ten Fleetstar mi přijde na to tahání lepší po silnici. Ale tady přes tu bažínu by neprojel, takže tady to musím projet s tímhletím nákladňákem. Tak musíme tady najít nějakou cestu, nebo aspoň kousek cesty. Tak už to jede. Tak už se to chytlo, už to fičí. Parádička. Tak teď musíme dojet k tomu Fleetstaru a dotankovat naftu, protože mám posledních 30 litrů tady v tomhle traku a v tom druhém toho nebude o moc víc. Měl jsem původně na tady tomhletom traku cisternu, jo, protože tady to žere jak tank a měl jsem prostě nástavbu s cisternou, kde se vešly myslím 2000 litrů, takže jsem si mohl krásně dotankovávat i při tom vyprošťování, jenže s tou cisternou to jelo na prd a nemělo to žádné opravárenské body, takže proto jsem tam hodil tuhle tu nástavbu. Na vyprošťování mi to přijde lepší, praktičtější. Potřebujeme tady chytit grip na sucho, ty 20 litrů. To už nějak zvládnem. Pojď. Nějak tenhle ten nákladňák má nový motor, má ještě nějaké úpravy, vidíte, že mám nový nárazník, pořádný terénní, je tam světelná rampa na střeše namontovaná. No, takže už to vypadá trošku líp ten nákladňák, hlavně na těch kolech se mi líbí víc. Pak tam je ještě jeden level kol, které jsou vyloženě do bahna, ale ty ještě nemám unlocknuté, jo? Na ty musím ještě trošku povýšit, anebo je někde najít, nevím, jestli se dají kola najít, ale
ty součástky, jo, nevím, jestli kola, ty jsem ještě nikdy nenašel. Tak, nebo že bych to tahal tímhle. A radši jo, tyjo, protože nevím, jak to ten Freestar zvládne. Tak, dotankovat. Civilní ang. Je, já jsem zdroj, musím dát tohle, tak dotankovat. A dotankovat, tak. Tak. Tak, zkusím to vytáhnout tímhle, protože tady je docela pořádný krpál nahoru, anebo... Ale jo, aspoň na silnici bych to měl vytáhnout tímhle. Silnice je myšleno sem. No, takže já musím je tady pořád nahoru. Tady ho dotáhnu a dál už by ho měl tahat ten Fleet Star. Tak tady to ještě zkusím vytáhnout tímhle, ale on se strašně převrací. Je to strašně vratké. Proto já s tím nerad moc jezdím. Jinak tenhle ten nákladák na to vyprošťování je super, jo. Za tu cenu fakt paráda. Už jsem s ním vyprostil docela dost vozidel, i svojich. Má jediný problém, a to je malá nádrž a absence nějakých přídavných nádrží. Jo. Maximálně si můžete dát nástavbu cisternovou, která ale je brutálně těžká a v terénu vám nepomůže. Tady jsem narazil do stromu. No tak to musí vyjít. A nebo za sebou tahat vozík s cisternou, což je taky nepraktické. Protože tady žádný malý vozíček takový, co jde zapřáhnout za osobáček, není. Jo, protože ten malé vozíky jdou zapřáhnout pouze za osobáky. A za ty nákladňáky jdou připojit ty velké cisterny. No, a ty jsou zase obrovské, těžké a nedá se s nima projet nějaký těžší terén. Tak a teďkom asi tady vlevo, že? Na cestu. No, tady je pořádný krpál. Tady jsem si říkal, když jsem sem přijížděl, že tohle to bude nejkritičtější úsek, no ale... Co, zvládneme to? Ale jo... Paráda, no to je fakt jak tank ten náklad. Jak to má ten nejvýkonnější motor. Pořádné pneumatiky. Lepší odpružení, prostě. Tak, teď do něho trošku drcnu, no to nevadí. Stejně už je kompletně pomlácený, to je na výměnu kabiny. Tak a teďkom, budu ho tahat tímhle, nebo to přepřáhnu? Já už to asi dotáhnu tímhle. Já myslel, že to budu tahat tím Fleetstarem, ale... Ale proč ne, odtáhnu to tímhle. Když už to mám připojené. Tak, jenom posuneme čas zase. Napiju se. Ještě mě čeká jedna menší vyprošťovací akce. A to je, že jsem na mapě našel dalšího pick-upa Chevroleta. 15-stovku, nebo co to je, 14-stovka. Který je sice myslím pojízdný, ale já jsem projížděl okolo s nějakým trakem, kde mi docházela nafta. A to byl jediný způsob, jak dojet k benzince, jo? Že jsem vycucnul ten vrak a dojel jsem k benzince a pak už jsem dojel normálně do garáže. Ale ten vrak tam stojí, ne vrak, on je pojízdný ten Chevrolet, tam stojí bez nafty, takže já k němu dojedu. Opravím ho ještě trošku a dotáhnu ho taky do garáže a prodám samozřejmě, protože moc nemám peněz, já jsem totiž koupil nějaké vybavení pro ty svoje tahače, nové gumy, kupoval jsem hlavně ty navijáky, kupoval jsem už i autonomní navíják pro svého skauta, už mě to nejednou zachránilo, je to fakt super, když se převrátíte na bok, tak můžete použít navíják i s vypnutým motorem, že fakt paráda.
No, dřív jsem to musel buď vyprostit jiným trakem, anebo resetnout do garáže, jo. Už se musím přiznat, že jsem to i párkrát opravdu resetnul. Já nevím teďka, jestli ten trak za mnou má nastartovaný motor nebo nemá. A neměl, Teď už má. Tak už by to snad mělo jet lépe. Trošku mi to připomíná Vejtřasku, no ale jenom trošičku, ten předek je úplně jiný. Ale tu nástavbu servisní měla Vejtřaska podobnou. Ty pneumatiky taky podobné. A viděl jsem, že i existuje, myslím, mod na V3S-ku do SnowRunneru. Minimálně do Spin Tires jsem viděl, ale myslím si, že ji někdo udělal a i do toho, no, do SnowRunneru. Takže možná někdy, až to tady projedu bez modu, tak potom si zajezdím i s nějakou tu českou starou technikou, buď to Prágovku nebo nějakou Tatru bych chtěl vyzkoušet určitě. A co se týče zakázek, tak momentálně prozkoumávám ty nové mapy, protože většina zakázek už je přes všechny lokace snad, jo. Myslím si, že tady na té Šmitvilské hrázi už mám téměř všechno hotové, tady už fakt toho moc nezbývá, už jenom nějaké drobnosti. Ale ty velké zakázky jsou všechny přes všechny lokace a jelikož já ty lokace nemám prozkoumané, tak já ty zakázky nemůžu dělat, protože neznám správné cesty. A hlavně já nemám pořádný nákladák na tahání těch těžkých nákladů, jo. To, na to si teďkom snažím vydělat. Brzdí, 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 brzdí. Jo, brzdy fungujou. Takže já to potřebuju odpojit na viják, popojedem. I když já to vezmu taky do garáže, tak... tak a teďkom naskočím tady tohle, tak přesunu do garáže, tak je to opraveno. A teďkom já se musím podívat, co to vlastně mám. Takže International Transtar 4070. Co my to máme? To ne. Tohle. Tak to je celkem levné. Výkon, hmotnost, odolnost, potřeba, je to silniční trak. Ten já nepotřebuju. Já potřebuju něco takového, jo? Těžkého, do terénu. Takže půjdeš na prodej, chlapče. Takže OK, takže to musíme udělat tak, že dáme tohle, ne, skladiště out, tak a prodat 32 tisíc, tak paráda. Tak OK. A teďkom zajedu pro toho Chevyho, takže co to tady máme? Tady je scout, jo, ten scout je myslím na boku, ne? Ne, není. Není, už jsem ho vrátil na kola, tady ten scout nemá ten autonomní navíják. No a myslíte, že to dotáhnu tím scoutem? Já si myslím, že ne. Že ne, že to nedám. Takže já se portnu momentálně tady do toho nákladňáku, který nakonec neměl využití. A zkusím to dotáhnout tímhle. Ale teďko, no jo, jenže tady asi neprojedu, člověče, přes tady toto. Tady určitě neprojedu. Tu jsem sotva projel s tím terénním nákladňákem. Mám to zkusit. Já se bojím, že to nedám, ale můžu to zkusit. Uvidíme, no. Při nejhorším hod sem přijedu s tím vyprošťovacím nákladňákem a vytáhnu to, no. To není taky problém. Důležité je mít sebou naftu, no, protože ty stroje fakt žerou jak tanky tady a to je síla jako. Tak co, zvládneme to, samozřejmě pohon všech kol. Jo, už mám dokonce tady uzamykatelný diferenciál. No, takže to trochu pomáhá v tom těžkém terénu. Ale strašně moc dělají ty velké terénní kola, no, to dělá fakt hodně.
Tak zatím to jede dobře. Štve mě trošku, že tady není nějaká minimapa, jo? Že by člověk měl prostě někde dole v rohu nebo nahoře v rohu minimapu, aby se nemusel furt dívat do té velké mapy, kudy má jet. Tak co, pojede to? Zatím se hýbem. Tak, teď se musím podívat kudy. Jo, pořád rovně. A ta cesta není vidět, takže... Nevím, kudy přesně jet. Líbí se mi, že když tam někde projedete nákladňákem, tak tam zůstanou vyjeté stopy, jo? Jako třeba tady. Jsem vyjel do velké hloubky a nechce to jet. Potřebuju chytit někde... No, navíják. Tak a teďkom tudy? Ne, tady jsme vyprošťovali. Tady tudy určitě ne, musím jet tady. Tak. No, ty brďo. Možná bude lepší to projet takhle. Nejsem si jistý, jestli po té cestě to půjde. Radši pojedu víc po souši, no. Kdy to jde dobře. A teď otázka, bude to kudy? To není nákladňák do takovéhle bažiny, no. Co se to stalo? Tak, dobrý, jedem. Ale jinak musím říct, že ten Freestar, když je už upravený, jo, tak to prostě jede úplně nádherně. Já jsem s tím fakt neměl problém dělat zakázky, jo, projíždím tím opravdu těžkým terénem. Má to docela velkou sílu, takže to utáhne i velké náklady, jako fakt super nákladák, jo. Na to, že jsem ho chtěl hnedka na začátku prodat. Ty vole, to je takový kus ještě přes tu bažinu. Tak zkusím to vzít po té cestě, no. Jestli to nebude lepší. Vypadá to, že asi jo, ne? Co? Aj, tady to je rozblácené. Ale pořád se hýbem. Já potřebuju spíš navíjak k tomu sloupu. Jo, takhle. Tak a teďkom, kudy vede cesta? A, rovně, pořád rovně. No, to nevím teda, jestli tady projedu, musím jít tak, abych aspoň dosáhl navíjákem k tomu sloupu. Ty brjo, ale to nebyl dobrý nápad se tady pouštět do toho. Já to radši objedu trošku zleva, tady je totiž velká hloubka. Jo, s tím terénním nákladňákem jsem tu projel v pohodě, ale s tímhle prostě už je to trošku problém, no. Tady to musím radši objet. Jsem měl jet víc tady k těm stromům, abych se mohl přitáhnout navíjákem, no. Ale zatím se hýbu, zatím dobrý. Vypadá to, že to nejhorší budu mít za sebou. Jo, super.
Tak, cestou tady mám jednu zakázku, kterou bych mohl dokončit, a to je oprava toho GMC. Já nevím, kolik opravárenských bodů mám ještě tady v tomhletom v té servisní nástavbě. Možná, že to vyjde, jinak tady poblíž je servisní vlečka nebo vozík, já nevím, jak to tady je pojmenováno, ve kterém jsou ještě servisní body, takže bych to mohl dokončit cestou tady tu zakázku. Tak, teď se musím ale podívat, jestli mám jet pořád rovně, jo, pořád rovně. Když jsem měl na tom nákladňáku klasickou valníkovou nástavbu, tak to jelo samozřejmě mnohem lépe, protože tady tohle je těžké, je to takové prostě vratké a moc dobře to v terénu s tímhle nejede, ale s klasickou nástavbou to letělo jak se vyvíňa. A už teďka to letí. No. Ne, převrátit. Tady to mi vždycky vadí, jak vjedu do bláta a v tom největším blátě, kdy je prostě pravidlo, že nesmíš zastavit, tak on mi tam prostě začne podřazovat, tyjo. Prostě ne. Jako podřadím už před tou dírou, ne. Tak, tady doufám projedu v té vodě. No tady je to docela hloubka, tady jsem málem utopil svého skauta. No a nevím, jestli to tady, ale jo, to zvládnem. Obět to prostě nejde, takže to vezmeme přes vodu. Myslím si, že v reálu bych to tady vletěl prostě nějakou rychlostí, abych se nemusel tady přitahovat tím navíjákem. Tak, jeď. Bohužel uzávěrka diferenciálu funguje jenom v pomalých rychlostech, takže to skoro nevyužívám, protože ve většině případů mi stačí pohon všech kol. Fakt jenom výjimečně zapínám tu závěrku, no. Většinou, když tahám nějaký náklad a nemůžu vyjet kopec nebo se vyprostit z bláta, tak tady jsem měl možná jet spíš po trávě, než tady po tom blátě, ale jo, jedem, super. Tak, tady je ta zakázka, opravit tenhle ten trak. Tak to zkusíme dokončit, jestli mám dost bodů. Tak ne, jak si, jo, já musím udělat tohle. Opravit. Ano. Já mám jenom 300 bodů, to nebude stačit. To nestačí, bohužel. Musím zajet pro ten servisní vozík, který je zde. Takže tady je odbočka. Když už tady projíždím těžkým nákladákem, tak bych tu zakázku rád dokončil, ať se jí zbavím. Protože už jsem ji začal, já jsem tady něčím projížděl a měl jsem nějaké servisní body sebou. Tak jsem to tam do toho prdnul, ale bylo to málo, bohužel. A myslím si, že jsem, jo, já jsem měl, myslím, takový nápad, že zajedu k tomu servisnímu vozíku v vlečce. A že ty body opravárenské prostě to nářadí, nebo jak to tady je bráno, že přehodím do toho prázdného nákladňáku a dovezu to tam, jenomže to takhle nefunguje. To se nedá přehodit. Tak, ten opravárenský vozík je tamhle. To se nepovedlo, ale nevadí, to opravíme. Tak, je potřebuji, aby zmizel ten bod, takže tak. Tady radši po suchem. No, já jsem tady byl, myslím, osobákem, no, takže jsem to nemohl zapřáhnout a dotáhnout to tam. Tak, ale takhle se tu nevytočím, budu to muset udělat trošku jinak.
No nevím, proč to oje dali tady tak blbě k tomu plotu, ale co už, no tak to prostě rozlámem. Připojit, proč to nejde. Problém s připojením servisní nástavba, že by to nešlo připojit, když tam je ta servisní nástavba. Mhm, to asi nepůjde, protože to má krátkou, oj. Ajej, tak to uděláme jinak, no. Tak to uděláme jinak. Jestli to půjde, samozřejmě. A to přivážeme to na lano, no. Když jsem jim trošku pobulal plot, ale co, stejně tady už nikdo nemůže jako v takové přírodě nějak fungovat, jo, po takové apokalypse, to je strašné tady, to bych fakt nechtěl mít domeček, nebo co to je, chatička. Musím to přitáhnout blíž, nejde. Jde? A jo, trošku to šlo ještě blíž. No jo, jenže počkat. Já když to nepřipojím, tak mi to nedovolí asi opravit ten náklaďák do prčic. Ale možná to půjde tak, že naskočím do toho náklaďáku a opravím to z něj. To by mělo fungovat. Pokud mi to dovolí do něj nastoupit, protože ten náklaďák je součástí zakázky a není možné s ním jezdit. Takže to je otázka, jestli do něj půjde skočit. No, já si myslím, že ne. Takže to tam táhám asi zbytečně. No ale co, už to tam bude připravené, jak pojedu kolem s jiným trakem, nebo s tímhle, ale s jinou nástavbou. Já tady tu nástavbu z toho zhodím, protože to je k ničemu. Stejně se chci pustit do velké zakázky, která se jmenuje Dřevo pro místní. O, asi ji znáte, je to zakázka, která je ještě poslední na Černé řece a je za 22 000 a musí se rozvést velké klády, střední klády na několik různých míst. Tak zkusím to vzít tady tudy. Tak tady zkusím dát tu uzávěrku, třeba to potáhá lépe. Jo. Tak a teďkom půjde to. Zdroj. No, já ho nepřepnu. Sakra. Cíl. No, potřebuju to opravit takhle, ale takhle... Nebo půjde to? Počkej. Nejde, protože já nezměním ten zdroj za ten přívěs, bohužel. A půjde změnit vozidlo. Ne. No, takže přemýšlím, jak to udělat. Má to vepředu čubu? Nemá. Takže to nepřipojím ani za předek. No, tyjo, to je... No, nic, takže to teďkom nevyřeším. Bohužel. To jsem si neuvědomil, že tím, že to mám na laně, že to nejde jakoby aktivovat ten vozík. Tak proč nemůžu zařadit zpátečku? Jo, mám pomalou rychlost. No, takže bohužel tohle to asi nevyřeším. Chybí tam... No a vycucnout ty servisní body nejde, že? Já myslím, že jsem to zkoušel.
Takže kdyby to šlo, tak už tu zakázku mám hotovou. Opravit, servisní nástavba. Ne, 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 to nepůjde. 220. No, to asi nepůjde. No, takže teď mě čeká cesta sem, sem a sem. Jo, nepřevrátit. Tady na tom autonomní naviják nemám. Tady mám, myslím, nějaký posílený. Jinak ty, jo, ty navijáky to stojí úplně raketu. Jako já jsem, myslím, za ten autonomní do Chevroletu dával snad 9000 dolarů, nebo jaká tu je měna, asi dolary. No a do toho vyprošťovacího ten prodloužený stál taky nějakých 10 tanců. Jako to je strašně drahé. Jenom pneumatiky na tenhle ten trak mi staly přes 5000 dolarů, jako to je síla, tyjo. Na to, že za ty zakázky dostávám fakt nějaké třeba 2-3 tisíce peněz. Ale teď mám v plánu udělat nějakou větší zakázku, no abych si taky něco vydělal, já potřebuju na ten velký náklad, jak si vydělat, no. Ještě můžu poprodávat nějaké ty přívěsy, které se tady našly, nebo které jsem tady různě na mapě našel. Tyjo, tady to bude sranda přejet, no. Ale přejel jsem to tady s osobákem, tak si myslím, že s nákladňákem by to mělo jít taky. Jako fakt, tyjo, ta grafika je super, jo. Mně se líbí strašně, jak ta voda tady teče a celkově efekty počasí. To, jak ty stromy tady mají kolizi, všechno funguje, jak má, jako strašně se mi to líbí, ta hra. Opravdu teďkom v tom SnowRunneru trávím více času, jako ve Farming Simulatoru, že tahle ta hra mě opravdu chytla. A mám v plánu minimálně dohrát Aljašku, jo. Takže teďkom dokončím ten Michigan. Ještě to mám na docela dost hodin, protože teď teprve začínají ty pravé zakázky přes celý region, jo, několik lokací. A teď teprve začíná ta správná zábava, jo, protože do teďka to byla pohodička, jo. Ježdění na té Černé řece, tak tam to bylo úplně easy, ale tady už tady ta Schmidtvilská hráz má docela zajímavé lokace, jakože mi zmizel had, já jsem ho vypínal, ani o tom nevím. A ty ostatní lokace, počkej, scout má nafty asi dost, tomu nevím, anebo že bych mu dotankoval radši, jo, protože já nevím, jak je na tom s naftou. Takže cíl tohle, ale musím změnit tohle, ano, tak dotankuju scouta, já nevím, jak je na tom, jestli má ještě nějaké kanistry, ale vypadá to, že jo, že má ještě, takže měl nafty dost, ale nevadí, tady v tom 10-9 nástavbě je docela hodně té nafty, takže to můžu v pohodě dotankovat. No jo, jenže já jsem tu servisní nástavbu teďkom vyčerpal a já toho Chevroleta neopravím. Já dělám furt takové chyby. Takové chyby, tyjo, že to není možné už. Já jsem měl v plánu ho ještě trošku pospravovat, než ho budu tahat, ale on vypadá, že je v cajku.
že to asi nebude potřeba. Já ho dotankuju každopádně. Tak a určitě ho odtáhnu odsaď, protože ten pick-up je na normálních pneumatikách, spíš takových silničních nebo lehce terénních a vím, že tady s těma pneumatikama to moc dobře nejede. Tak ho odtáhneme, zkusím ho nakopnout. Jo, motor mu jede. Tak ho odtáhnu na silnici a pak ho tam do garáže zkusím dovést po ose. Dobrý, počkej, ho na navíjak. Navíjak tady. Uf. Tak to je... ne. No, kdo by to čekal, že tady to skoro převrátím, ty brďo. Jsem fakt nečekal. No, dobrý, ustál jsem to. Uf, moc nechybělo a byl by na boku, ale možná by to ten Chevrolet přes navíják dokázal převrátit. Asi ho přitáhnu trošku blíž. Tady je to tež pěkně křivé. Ta cesta, jako opravdu, tudma bych domů fakt jezdit nechtěl z práce, tyjo. To bych asi se vybodl na nějaké auto, tyjo, a jezdil bych tady radši na motorce, no. Nějakou crossku, tyjo, nebo enduro nějaké pořádné. Tady jako s autem jezdí, to bych nechtěl, ani s nákladňákem, jako. Já bych se tady 100% někde převrátil, kuda tady to vyje, to bude tež sranda, tyjo. Nic nebudu riskovat, zapnem všechno, co jde. By byla co největší trakce a stabilita. Tak. Cuknu dozadu, necuknu dozadu, protože musím vypojit tohle. Tak. Zvládneme to i bez uzávěrky. No, myslím si, že tady by to ten Chevrolet asi nevyjel, no, v téhle konfiguraci, v jaké je. Tak by to tady podle mě nezvládl. Proto radši ho vytáhnu tím trakem, no, tady jsem se nějak zasek. Nevím o co. Nic tady není, no, samozřejmě, že... Tam nic není? Takže kde je ta silnice? Jo, tamhle. Myslím si, že za tou kaluží už začíná normální cesta. Tak, jenom zase posunu čas. Tak. Pickup dostal trošku poškození za hlubokou vodu. Aha, tak ještě není cesta. Tak ještě kousek, no. Tak ještě jedna bažina tady. Ne. Já mám takový pocit, že ten nákladňák toho pickupa za sebou ani necítí, jo, že tam něco má. Tak, tady už je asfaltka, takže tady už to můžu odpojit a zkusit tam dojet po ose, no. Nebo já ho ještě vytáhnu tady nahoru. I když vlastně já stejně potřebuju dostat toho Fleetstara do garáže, protože z něj budu sundávat tu nastavbu. Jo, takže já tam dojedu s oběma. Tak jak to je. Tak 44 litrů, to mi možná bude stačit do garáže.
garáž je, jenom se radši podívám. Jo, až ta další odbočka. Tady už můžu vypnout i pohon všech kol. Tady jsme doma. Tak, nevím, jestli to půjde tam teleportovat oba najednou, asi ne, takže to budu muset tady zastavit, tak odpojit, přesunout do garáže. No a teďkom to musím udělat zase přes tohle. Tak, přesunout do garáže. Tak, upravený. Unechat. Prodejna. Tak a... Počkej. Já mám dva, ale proč ho nemůžu prodat? Opis. Počkej, co je špatně? Skladiště, jo, tady se prodává vlastně, OK. Prodat, super, je pryč, 53 tisíc, paráda. No a teďkom já tady mám v garáži oba ty traky a teďkom uděláme nějakou konfiguraci. Já chci udělat velkou zakázku a to je tohle. Všechno v Černé řece, no, takže se budu se vracet na původní lokaci, ale to mi nevadí. Je to totiž za 22 tisíc a 2 tisíce zkušení těch hvězdiček, takže super zakázka, dobře ohodnocena a mám dovést na pílu 3x dlouhé klády. Předpokládám, že stačí naložit ty klády na té Černé řece, tam je totiž píla a střední, doufám, že tam jsou i střední klády. Střední klády jinak se nakládají tady, že jo, ale já si myslím, že jdou naložit i, jo, tak vidíte, že dlouhé klády jsou až na ostrově Drummond, ale když si přepnu mapu světa, dám si tohle a tady mám tu stejnou zakázku a ukazuje mi to tady, sklad dřeva, jasně, takže tady můžu naložit to dřevo a musím to dovést. Na pílu, dlouhé klády, na farmu střední klády, počkej, na pílu dlouhé klády. A kde já vezmu dlouhé klády? Proč mi to ukazuje? Jo, Černá řeka, jo, proč se mi tady zase vrátil tenhle ten svět? Já chci být tady. A tady máme dlouhé klády mám dovést. Na pílu, ale tu je jako skládka dřeva, tak počkej, kde je píla? Jo, píla je vlastně tady, takže tady naložím dlouhé klády a povezu to sem. Problém je, že já jsem nikde nenašel přívěs na dlouhé klády. No, to znamená, no, že já musím si ho koupit. Takže tuhle zakázku přijmu. A jdeme na to. Takže já si nakonfiguruju svůj nákladák. A samozřejmě, že to povezu tímhle.
přizpůsobit. Máme tu něco nového. Převodovka vyvážená, vyšší, no nemám ty úplně tu nejlepší. Zavěšení zvýšené, preu, vidíte, že už mám docela velký výběr. Aha, tak počkat, tak řetězy můžu mít jenom na tom terénním, tady na ten ještě ne. A mám ty největší offroadové pneumatiky namontované. Navíják mám daný, aha, tak tady tak jsem to montoval asi jenom na scouta a na ten vyprošťovací, no. Tak já namontuju i tady na ten prodloužený a ten sériový prodám. Diferenciál, to už je od začátku, ten uzavíratelný, AVD, jasně, to jsou všechny kola na stavby. A teďkom, já nevím, krátký dřevorubecký rám, to je asi na krátké klády. Já potřebuju na dlouhé, takže já tam budu muset dát určitě točnu. Pravděpodobně vysoký závěs, ale to si nejsem jistý. Já jsem ještě klády tady nevezl, takže teďkom zajedu tady na trigger, kde se kupují přívěsy. A podívám se, jaký závěs je na to potřeba. Takže podvalník s rampami ne, tohle ne. Ne. Přívěz na klády. To je ale asi na malé klády, to nechci. Nechci, valníkový návěz, nechci, nechci. Super těžký zadek, nosíček, klád. Kdybych měl na stavbu, tyjo, to by se dalo. Možná vést takhle dlouhé klády, když asi možná, já nevím, jak to funguje tady. Právě s bočnicemi. Tady není podválník? Ne. Počkej, tady není návěs, že by to mělo být? Já ještě zkusím jednu věc. No, možná mě máte za úplného idiota, ale já to musím vyzkoušet. Ono je fakt, že jsem nikde nenašel velký návěs na dlouhé klády na mapě, jo? Což je divné, protože tady jsou všelijaké možné návěsy, přívěsy, ale tenhle tu není. Jo, to je tohle. Zkusím dát ten nízky. A podívat se, jaké návěsy mi to nabídne na nízký závěs, nebo na nízkou točnu. No, to jsou úplně ty stejné. Takže v tom případě to bude určitě tady tohle. Dobře, ale v tom případě já musím zajet zpátky do garáže a namontovat tam tu nástavbu na klády. Podle mě to bude na ty dlouhé klády. Tak sem. Píšou tady někde, co se tím vozí? Použití v tandemu se specializovaným přínosem pro převoz sklad. To bude určitě ono. Koupit, tak ok, tyjo, peníze byly a už nejsou. A k tomu bude ten specializovaný přívěs. Tak. To není on. Tohle. Asi. OK. No a tady asi prostě se do toho nahází ty klády, no. Jak jinak, že? Asi jo. No jako mělo by to fungovat, že? Takže já teďkom vyrazím. Jo, já musím vyrazit do té druhé lokace hlavně.
No nic, ale tuhle zakázku si nechám do dalšího videa, protože tady už toho bylo dost, už to videjko je dost dlouhé. Takže tady tohle to bude v příštím videu. Já se s váma teda loučím, děkuji za zhlédnutí, pokud vás tohle, tahle hra baví a moje série, tak budu rád, když dáte like na tohle videjko a pokud mě ještě neodebíráte a chtěli byste mě nějak podpořit, tak dejte i odběr, budu za to rád, potěší mě to a můžete napsat klidně nějaký pěkný komentář nebo hejt, to je mi jedno. Za každý komentář jsem rád, takže já se s váma loučím a u dalšího videjka. Čaute.